Bezpečnost chůze po schodech je velmi složité téma z toho důvodu, že ne všude se dají vytvořit podmínky naprosto ideální. Co je důležité na schodech, zvlášť když máme třeba v domech, v rodinných domcích schodiště, tak nemít klouzavé povrchy, mít dobře vyřešené nášlapy, nemít žádné volné koberečky. Ukážeme si ale, co je špatně. Největší problém, na který se zapomíná, bývá správná obuv, protože seniori doma chodí v různých pantoflích, sešlapaných, volných, které padají a to riziko pádu je obrovské. Ukážeme vám pouze chůzi, která je nebezpečná i proto, že ty pomůcky nejsou a jak by ta chůze vypadat neměla. Obrovský problém a veliká chyba v této scénce je ta, že babičku necháváme volně na schodech, bez jakéhokoliv jištění. Kdyby se jí stalo cokoliv, spadla, noha se jí trošku nějak podvrtla, tak vnučka stojí nad ní. Toto je špatný postup, tak toto nemá vypadat. Tak, vidíme, jak by měla vypadat dopomoc při chůzi do schodů. Ten, kdo pomáhá, stojí vždycky pod tím nemocným, jde za ním, ideálně ho přidržuje a samozřejmě ideální, pokud si může nemocný vybrat stranu zábradlí, tak se podepírá obolavou stranou, aby měl jistotu, že nepadá. Ale ne vždycky je varianta možná, takže využijeme tu stranu, která možná je. Při chůzi ze schodů dbáme především na to, aby ten zdravý člověk, který poskytuje oporu, šel před nemocným. Jednak mu poskytuje jistotu, zmenšuje mu ten prostor, který vidí pod sebou a samozřejmě je připravený dopomoc při nějakém škobrtnutí, při nějakém přešlapu. Tak jak při chůzi do schodů, platí stejně při chůzi ze schodů dbát hlavně na správnou obuv, aby noha nebyla volná, nesjela a podobně. Takže dopomoc zhora dolů, ten pomáhající jde před nemocným. Tak, pojď jdem. Jak by to nemělo vypadat při chůzi ze schodů? Prosím tě, že jsme člověči kouholku a když to vidím, tak já jdu. Nemocná babička se nám plíží kolem závradlí. Padá na klouzavých botách, padá a je vidět, že situaci absolutně nemá pod kontrolou. Vnučka pravděpodobně hledá berle, které nenachází a babička dosedla na schody a můžou být všichni šťastní, že pouze dosedla, protože zlomenina krčku, zlomenina stydké kosti, jakékoliv jiné, na noze, na páteři, úrazy jsou velmi nebezpečné. Takto po schodech v žádném případě.